Ráno stával, vole mi ze lesní. To se nedělí. Už začal. Ale říkám, znova zopakovat a zjistit. Oni ví, oni ví. Jo, to je ten problém. Vrátí toho zpoždění. Co myslíš? Aspoň. Já mám dvě letadla, tak... My jsme pohořelice, jaký to? Tady to je vidět, na tobě je to vidět i Please all pilots, 10 o'clock registration here in the tent on the runway. Přátelé, já vás tady všechny jménem klubu LMK Čmela a Holešov, vás tady samozřejmě všechny vítám. Vítám vás taky jménem města Holešov, protože bez nich tyto akce by se těžko daly nějakým způsobem konat, dělat. Vítám mezi námi pana starostu, magistra Seiferta. Vítám jeho pravou ruku místostarostu pana Chmelaře. Ve svém brabitém programu, protože víte, je sobota, vzdávky a já nevím co, a navíc tady probíhají velký dny barokní hudby, takže je to tady prostě nabitý ten program, tak si udělali čas, já jim za to moc děkuju. Samozřejmě děkuju za tu podporu, kterou nám věnují. Jinak k tomu dnešnímu a zítřejšímu dnu, víte, že je to jubilejní 20. ročník, že jste se tady sešli opravdu VIP a top piloti, kteří buď to v minulosti nám věnovali hodně pozornosti, že jsem jezdili, anebo někteří jsou tady možná poprvé, hlavně ti zahraniční. A já jenom ve stručnosti, jestli ještě můžu, jelikož jsem moderátor dnešní akce a jsme tady hlavně proto, aby se to užili ty diváci. Pokud někdo z vás máte pocit, že chcete vyzdvihnout něco o tom letadle, o vás, o tom, co se tam vůbec bude dít, tady budete stejně v tom přípravném prostoru stát, třeba tři připravený, klidně za mnou přijďte. Papa!
Takže pojďme na to. František Hrabáček se svým čmelákem Z37 a já do toho teď nebudu moc mluvit, protože Boris. Dneska panečku Štefan. To je. Tak nechte toho. Verze ze 35 součas 71. rokem, ale pokračovaly další různé evoluce. Bylo tam i samozřejmě dvousedadlová cvičná verze, těch se vyrobilo 27 kusů, do toho takzvaně Z37A2. Takže čmelák určitě z české provenience zařazen do letového provozu v roce 1965. Pojďme se podívat, kde všude se používal v Československu, v NDR, v Maďarsku a v Bulharsku. Celkem bylo vyrobeno neskutečných 713 kusů. Záznamy o tom, kdy tohle letadlo se objevilo na obloze. Tak a můžeme vidět, že jak v tuhle chvíli na plných platkách na letiště, možná to bude trošičku delší. Ten hlavními designéry byl Marián Vasilevský a Roman Zatvarenský. Prototyp Bocia na vzletu potáže, který létá ve Finsku, takže není to nic vymyšleného, ale opravdu reálná předloha. Tak můžeme vidět, že ta vlečná se nám vrací zpátky. Přistání krásně na práh dráhy, sice lehké poskoky, ale takhle to má přistání samotného Bociana, protože toho si tím upravuje takzvaný rozpočet na přistání na dráhu. A já jsem zapotřeval, protože je ovládání. Tak a Bocian, i když byl vykažen jako poslední, tak jsme mohli vidět, že nám chtěl ukázat dynamiku samotného letu a v tuhle chvíli nahoře aerodynamické brzdy a ten model i tak je hodně rychlý, ale ty větrny nebudou mít problém přistát i do té vyšší trávy s lehkým odskokem, teď se opravdu vyplatilo to odpružené kolečko a Bocian je na zemi. Nesmíme zapomenout i na to, že je tady spousta stánků, kde se můžete najíst i napít, takže je po vás postaráno opravdu na všech frontách. A zároveň ta stojánka už se konečně zaplnila, udělali jsme vám tady prostředka takové. Tak můžete vidět, že i tyhle historické kusy opravdu plachtí nádherným způsobem. Vidíme úplně ten velký akrobatický balíček, který je možný tento stroj, ale teď se pojďme na nádherný výsitu od jedné strany. Zakrátka, tak nádherný stoupavý výkrut, tak možná jsem krosečná. Tak ale obratnost je neskutečná, protože opravdu na pár metrů se nám hodí vrací. Je vidět, že pilot svůj stroj má opravdu naprosto pevně v rukou, protože tak přesně. A to je to přesně tento stroj, to znamená stejná imatrikulace, stejná kamufláž, všechno opravdu takové bylo celé. Když se to mohli porovnat, vidíme krásný lopy, to bude podle mě souvratová zatáčka.
plně vyšlápnutí směrovky vpravo, můžete vidět, jak se ten stroj krásně obrátil, opravdu je vidět, že to je super speciální. Tak teď jsem se byl podívat na nějaké informace, ten Větroň VVS 1 Salamandra, tak za knifly je Petr Lužní. Aby ten Větroň přistál přesně na pán dráhy a poslední je právě teď, takže V1 Salamandra, opravdu velice pěkné přiblížení. Uvidíme, jak jde k podrovnání, tak krásné ukázkové podrovnání, které zaslouží vaše poděkování. Opravdu velice pěkné přistání, je vidět, že pilot má svůj stroj naprosto pod kontrolou, ale ten samotný program už se nám tuhle chvíli posouvá dál. A Pupouše už nám pojíždí DBčko od Gernota Bruckmana. Gernot Bruckman je jedním z těch hostů, který k nám přijel a opravdu uvidíme v jeho podání něco, co na jiných show nebylo. Malá informace o tom modelu, to rozpětí 2,4 metrů. Pod tím předním krytem motor Valach Motors 250R5. A samotný model jako takový váží někde okolo 18 kg. Můžeme se podívat, že to opravdu něco hodně extrémního. Můžeme se můžeme těšit na rychlé průlety, že poslechněte si ten krásný protože osadila tento stroj. Teď můžete vidět krásný nožový let podání tohoto stroje. Opravdu něco hodně extrémního. Na stroji si ukazuje, že s tím nemá vůbec žádný problém a odmítává. Uvidíme, jestli to bude rovnou přistání, vypadá to tak. A nebo jenom velice nízký průlet na minimálce. Tak na výbornou, Gernot Bruckman, krásná práce. Opravdu, kdo trošku rozumí podovaření letadlu, tak si dokáže představit, že ovládat toto letadlo není vůbec jednoduché. A ten špičkový rozpočet, který nám Gernot Bruckman ukázal, opravdu je to průlet. Děkujeme za rámec tomu, aby jsme viděli plnou akrobatickou show, která bude plná nejenom adrenalinových momentů, ale zároveň určitě i kouře, protože Jiří Rolimek používá samozřejmě ten kouře, jestli se agresivnější zestává. Zároveň je to velmi takové na cvičené, takzvané sestavy, jak to jde za sebou. Hodně reaguje na diváky. Takže pokud budete chtít vidět velký extrém, tak musíme Jirku posouknout trošku našimi hlasivkami, protože on opravdu je ten showpilot, který nemá nacvičeno, jak to všechno jde za sebou, ale opravdu se přizpůsobuje tomu, co se děje tady na Porsche a myslím si, že když ho trošku postrčíme, škoda, že to i do té nízké trávy, kterou tady máme a hned postrachujeme krásnou odchlačenou nožovou zatáčku.
Teď se Jirka jen tak jako rozcvičí, aby věděl, jestli to letadlo funguje tak, jak má, stejně jako to bylo tam ráno letadle. Vidíte, že všechno se zdá v pořádku, tak Jirka jako by se teď v hořáku, takový krásný dalšími výkruty na doby. Když se jedná o obrat 45 stupňů, tak je tam těch 45 stupňů mezi křídly. Tak a teď YouTube Bíblem Harrier, která přítává z levé strany nad centrum holešovského letiště. Můžete vidět, že Jirka vůbec nedělá problém ovládat to letadlo ve všech různých polohách. Zároveň poctivě sledujte všechny ty ovládací plochy, které se opravdu hejbou každou sekundou. To není vůbec žádná obrovská záležitost. A Jirka je tam teď teď, protože vidíte minimální rychlost a přistání přesně v sebe. Velké poděkování Jirkovi Jelínkovi, který se nemohli zasvětal, co si speciál dnesím po sebe, ten trolový výborný, kde to bylo to je opravdu pořádný kousek stroje. Zároveň za ní můžete vidět, že letí kvadrokoptéra, která máme tomu i dobovou hudbu, takže tam se nebudu už jenom hýbat ten hudbu a ten krásný pohled, který má tento stroj. Můžete vidět, že na stroji je i funkční kumovnice, která v tuhle chvíli byla otevřena. Jak se vytáhne, jak se vytáhne, jak se vytáhne. Tak to je něco, co si zasloužíme, protože já se obudám, že to vstupuje do svým krásným strojem, opravdu drahá hračka. Takhle jistu na zem, to jsme viděli, jak je třeba. Tak a zaužitě takový ten nálet na fotku v záklonu doprava, abyste si mohli opravdu tuto tu krásku B17 vyfotit. A doma tvrdí, že jste už byli hráli, protože to máte hodně nebyl stejný lidí, tak máte to ještě nechci dočná. Tak já jsem celou dobu mlčel, protože to, co se teď odehrává, byla obrovská krizová situace, velká. Je to tam? Napražďáka dobrý, vole, dobrý! Takže stejný krát jiný stroj, takže Hendra Bristolman na tuto chvíli nám předvede náhradní variantu toho programu a to je jeho jiný stroj a to je Fokker E1, opravdu prvoválečná letadla. Tak já se podívám na reálné údaje o tomto pokroji, abych vám představil samozřejmě, co se zhruba v té první světové válce mohlo odehrávat a jaký výkonný stroj to byl. Tak Fokker E1, správně, jak jsme si už řekli, zhruba v roce 1915 byl první let tohoto krásného stroje. A zároveň neměl moc dlouhou dobu trvání, protože v roce 1916 vyrobeno bylo celkem 54 kusů a můžete vidět, že opravdu ta první světová válka byla úplně o něčem jiném. Tam ty piloti si viděli v podstatě do tváře ty souboje, ty dogfighty, byly takzvané tělo na tělo, zároveň i ten model a předvádí, že ty si schopnosti má i jeho
i podle té reálné předlohy, protože ta obrannost té E1 je opravdu neskutečná. Cíle to je tomu sluzovat trochu a uvidíme, jestli bude následovat přistání to podstu, se v podstatě ukázkový rychlost srovnání a ten Fokker E1 v tuto chvíli dosedá na plochu Holešovského letiště a my děkujeme Gerhardovi Renčovi za krásné předvedení tohoto soje.